se můžeme podívat na to nejdůležitější, co nám přineslo 49. kolo šance ligy mezi Přerovem a Vsetínem. Nejprve domácí Kudělka takto trefil tyčku. Stejně tak horní tyč orazítkoval Riku Sihvonen za Vsetín. No a pak už se v 9. minutě Vsetín radoval. Jediný gól dnešního utkání. Střelu od modré čáry tečoval před postavou Šimon Jenáček. Tento mladý obránce tedy určil skóre 1-0. Přerov mohl ještě v první třetině vyrovnat. Při tomto přečíslení Okána šel do Ležela. Šukov byl ale úspěšnější. Pak důležitá situace. Přerov při vlastní přesilovce takto přišel o Jana Sýse, který dostal trest na 5 minut a trest ve hře za tento úder do oblasti hlavy a krku. A tak se ve zbytku utkání museli domácí obejít bez tohoto křídla první formace. Navíc následně hráli 3,5 minuty oslabení, to ale ubránili, stejně jako Přerov. Stejně jako Vsetín, který na začátku druhého dějství hrál minutu a čtvrt ve třech, ale Přerov vyrovnat nedokázal. Číp takto nedokázal stejně tak dostat puk do prázdné branky přes Hrobočka. To nedal ani Kratochvíl sám před Žukovem. Následně měl šanci Březina. Stejně tak úspěšnější vsetínský golman. No a v úplném konci druhé třetiny Zdeněk Okál také nevyrovnal. A tak jsme se gólu nedočkali ani ve druhé třetině. A jak známo, tak ani ve třetí. I když příležitosti byly, opět to byl Číp, který teď touto střelou urazítkoval tyč. A následně velká šance Přerova, kdy takto poskakoval puk na brankové čáře. Gól to nebyl, ale setínský hráč schoval kotouč pod rukavici a asi mělo být nařízeno trestné střílení pár minut před koncem třetí třetiny ve prospěch Přerova. Každopádně se tak nestalo a při powerplay Zubru, které trvalo 2 minuty a 19 vteřin, se o tento husarský kousek pokusil gólman Žukov, kdy chtěl trefit prázdnou branku soupeře střelou přes celé hřiště, ale nějaký ten metr mu scházel. No a úplnou tečku za dnešní utkání 2 vteřiny před koncem udělal Petr Lichanec, který zvýšil trefou do prázdné branky na konečných 2-0.